doktory položit po třetím příspěvku, tak já teda jakož poprosím Radka Kubalu, který z hnutí Limity jsme my, který nám bude povídat o klimatickém hnutí v České republice. Já děkuju za prostor, kromě toho, že vlastně to tak působím jako redaktor domácí rubriky deníku Referendum a už nějaký čas a více než 5 let se pohybuju v rámci klimatického hnutí v České republice. Tady už v podstatě padlo několikrát, nebo i moji předřečníci říkali, narážili na to, že klima má nějaké problémy a podobně, takže já to nebudu opakovat, jaké problémy způsobuje změna klimatu. Obecně já rovnou se přesunu. Vlastně já jsem si vymezil takové 4 okruhy, s tím, že ten první okruh bych chtěl vymezit vůbec ten pojem klimatická spravedlnost jako takový, co to v podstatě znamená, když říkáme, že se hlásíme k hnutí za klimatickou spravedlnost. Tak to hnutí za klimatickou spravedlnost oproti například jako tradičnímu ekologickému hnutí nebo nějakým environmentálním organizacím, které se zabývají klimatem a změnami klimatu, tak se snaží přinášet nějakou hlubší systémovou kritiku. To znamená, že nepoukazuje pouze na ty environmentální projevy změn klimatu, ale zejména na ty společenské a snaží se ukazovat ty návaznosti a propojení mezi tou ekologickou devastací, která zároveň prohlubuje nějakým způsobem sociální devastaci. A zejména to demonstruje na vztahu zemí globálního severu a vztahu zemí globálního jihu. To znamená, jak se říká, bohatý sever, chudý jih. A to hledisko klimatické spravedlnosti významňuje, že v podstatě že velkou většinu těch emisí oxidu uhlíku vypustili státy globálního severu, zatímco ty největší dopady přijímají ty státy globálního jihu. Zejména proto, protože nemají peníze na nějakou adaptaci, jsou založené například na zemědělství, které je v těch zemích chudého jihu spojeno s nějakou předpověditelností toho počasí, kdy bude období sucha, kdy bude období dešťů, nebo například na vlivu monzunu a podobně. Od roku, vlastně od začátku průmyslové revoluce do roku 2010 spočítali vědci, že 2/3 veškerých emisí, nebo téměř 2/3 veškerých emisí, je to nějaké 2%, tak vypustilo pouze 90 firm. To znamená firmy jako Shell, Texaco, Saudi Aramco, většinou vlastně nesoukromě, ale v některých případech vlastně nestátně. A v podstatě to hnutí za klimatickou spravedlnost právě na tohle upozorňuje, že v podstatě za ty emise a za tu změnu klimatu jako takovou můžou zejména státy bohatého severu, zejména ty velké firmy, velké korporace. Čili jiným způsobem, jinými slovy se to hnutí snaží říct, že v podstatě ty projevy změn klimatu a ta změna klimatu kopíruje mocenské rozložení, které panuje ve společnosti. To znamená rozložení mezi chudými a bohatými, rozložení mezi například bílou majoritou a nebílou minoritou, což je například vidět na příkladu hurikánu Katrina, který byl v roce 2005. A potom po 10 letech, v roce 2015, se dělali nějaké studie toho, jak se to město jako takové přebudovávalo a zjistilo se, že v podstatě veškeré investice šly do těch jako bohatších čtvrtí, kde žijou zejména bílí lidé, zatímco ty chudinské čtvrti, a to se jakoby ještě zhoršila vlastně ta životní úroveň, než bylo před tím hurikánem. Samozřejmě je to spojené například zejména v zemích Severní Ameriky, je to spojené taky se vztahem k původním národům, které často trpí v podstatě tou ekologickou devastací nejvíc, protože se zejména těží na jejich posvátných územích a podobně, jako například v kanadské Albertě. A to znečištění právě jakoby dopadá velkou mírou na ně. Zároveň to hnutí za klimatickou spravedlnost se snaží nastěňovat vliv fosilních korporací vůbec na to, jak probíhá ta klimatická politika. Tady už padlo vyjednávání rámcové úmluvy OSN o změnách klimatu, které probíhalo od roku 1992. A v podstatě jeden z těch důvodů, kromě toho, jak už říkal tady pan Smrš, že tam je v podstatě 200 států, které se jako složitě mezi sebou dohodnou samozřejmě, tak jeden z těch dalších a řekl bych, že možná i stěžejních důvodů, proč se nedaří vyjednat nějakou jako
dohodu, která by byla skutečně radikální, skutečně důležitá a vedla k tomu kýženému snižování emisí oxidu uhlíku, tak je zejména rostoucí vliv v podstatě těch fosilních korporací na tu politiku jako takovou. Když byla klimatická konference v Kodani v roce 2009, tak se mluvilo o nějaké zákulisní lobby a podobně, ale od roku 2013 od klimatické konference ve Varšavě už je to naprosto viditelné, protože tam poprvé mohly ty firmy vůbec sponzorovat tu klimatickou konferenci, takže se stala taková jako bizarní situace, že konferenci o změnách klimatu sponzorovali například ArcelorMittal nebo jiné fosilní firmy, což je srovnatelná situace například s tím, jakoby konferenci o rakovině plic sponzoroval Philip Morris. A v těch posledních letech se v podstatě ten vliv těch korporací na to vyjednávání té rámcové umluvy OSN zvyšuje. Bylo to vidět v Paříži, kdy se vyjednala ta pařížská dohoda slavná, která právě, na které to je krásně vidět, protože v ní není ani jednou zmíněno slovo fosilní paliva nebo uhlí nebo takhle, takže mluví se tam jako vágně o nějaké takové neutralitě, které má být dosaženo. A zároveň je založená na tom, že ty státy v podstatě si sami řeknou, kolik chcou snížit emisí do kterého roku. A vědci spočítali to, že i kdyby to všechny ty státy splnily, tak by k oteplení planety došlo minimálně o 2,7 stupňů, což je v podstatě tím, že je nastavený ten cíl na alespoň 2 stupně, vědci říkají ideálně 1,5 stupně. V současnosti jsme na nějakých 1,1 stupně oteplení, tak je to vlastně tristní. A když se ještě k tomu připočteme, že jeden z největších emitentů Spojené státy otevřeně říkají, že to nechcou dodržet, tak pravděpodobně to je ještě horší. Takže to klimatické hnutí se snaží poukázat na vlastně tady ten vliv těch fosilních korporací, na to, že ta tradiční politika nějak jako selhává tváří v tvář v podstatě tady těmhle globálním výzvám a těmhle možná jedním z nejzásadnějších globálních výzev pro vůbec jako fungování naše tady všech. A tohle je vlastně nějaký rámec, ve kterém se to hnutí za klimatickou spravedlnost pohybuje a které odlišuje od tradiční třeba ekologické politiky. Já se teďka to vztáhnu do České republiky, protože ten příspěvek měl být o hnutí za klimatickou spravedlnost v České republice a řeknu nějaké jakoby předpoklady, které jakoby můžeme je datovat, řekněme třeba 5 až 15 let zpátky. Jak to tady v podstatě vypadalo, to hnutí. Bylo v podstatě to ekologické hnutí bylo, nebo do jisté míry ještě pořád je v podstatě v velkých nevládních organizacích, jak například hnutí druha Greenpeace, které v podstatě dělají takový ten transakční aktivismus, což je jakože hrozně důležitá věc a hrozně super. V podstatě vytváří tady ty grafy, co jsme viděli, že jo, nějaké know-how a podobně, jenomže nedaří se nadále. V podstatě, když těch grafů přibývá v podstatě těch argumentů, přibývá těch argumentů zejména těch klimatických vědců, tak pořád se v podstatě neprojevuje na té politice. A vůbec jakoby o klimatické spravedlnosti jako takové, to znamená o tom kritickém rámci, kterým se dá dívat na ty změny klimatu, v té době mluví pár v podstatě lidí, kteří se například točí buď v nějaké akademické sféře, případně kolem serveru Green Action nebo takový, jakože je to v podstatě marginální proud vůbec v tom jako ekologickém hnutí v České republice. Ta změna nastává v podstatě, že to bude znít docela možná, že se volitbáme nebo takhle, přichází taky jako přibližně v roce 2015, kdy se na scénu dostává hnutí Limity jsme my, které se snaží tady vnášet prvky v podstatě toho, co Arnoš Novák nazývá jako třetí vlnu environmentalismu, která jakoby ta první vlna jsou nějaké jako ochranářské tendence, které byly zejména před sametovou revolucí. Druhou vlnu definuje jako ty velké environmentální organizace, typu Greenpeace, Friends of the Earth, které zastupuje tady v Česku hnutí Duha. A třetí vlna environmentalismu je potom ta jakoby grassrootové hnutí, které vyrůstá z dolu, vyrůstá v podstatě na nějakých neformálních vztazích, vyrůstá na nějaké
na jakoby jiném principu fungování a přináší právě tady tu kritickou perspektivu. Jsme se nějakým způsobem inspirovali v podstatě s, řekněme, německým hnutím za klimatickou spravedlnost, konkrétně organizací Ende Gelände, která převzala taktiku klimatických kempů, což, které zase přišly z Británie, a ta taktika klimatických kempů vznikla na půdorysu toho, že v podstatě ty kritické environmentální aktivisty přestalo bavit v podstatě tady to kopírování vlastně těch vyjednávání a konferencí OSN v určité době, protože viděli, že to nějakým způsobem nevede k nějakému velkému úspěchu, a rozhodli se, že v podstatě začnou si tu agendu definovat sami. To znamená, že si začnou definovat, ve kterém místě vytvoří to jádro toho sporu, ve kterém místě v podstatě nechci, ve kterém místě jakoby udeří, nebo jako nějakým způsobem se setkají, do kterého místa budou mobilizovat, ve kterém místě budou vytvářet ten tlak. V podstatě to Ende Gelände začalo v Německu být hrozně populární, zejména s tím, že tam ta debata o změnách klimatu je mnohem, a vůbec o environmentální politice je mnohem dál, než tady v České republice, jak jste zřejmě z těch předchozích příspěvků asi pochopili. Tak v podstatě oni v rámci jednoho z těch klimatických kempů udělali masovou akci občanské neposlušnosti, která byla vlastně přímou konfrontací s firmou RWE, která je jedna z největších, to, kdy tisíc lidí v podstatě přišlo zablokovat důl Garzweiler, taky v roce 2015 to bylo. A my jsme se vlastně k ním nějakým způsobem připojili v roce 2016, kdy se podobná akce konala v Německé Lužici, a bylo to v době, kdy ty doly v Německé Lužici, což je druhá největší těžební oblast v Německu po Poríní, která je zase největší těžební oblast hnědého uhlí v Evropě. Jsme se vlastně přidali tam, tak jsme se vlastně k ním přidali, a v té době ty doly kupoval český oligarcha Daniel Křetínský, který je teďka v současnosti vlastní. A my jsme se tam vlastně přidali k ním a nějakým způsobem vlastně tam byly 4000 lidí, 130 lidí dělali právě ty přímé akce občanské neposlušnosti, a vytvářeli v podstatě ten jako skrze tu konfrontaci nějaký jakože tlak na změnu vůbec uvažování o těch energetických otázkách jako takových. My jsme se rozhodli tu taktiku nějakým způsobem do určité míry převzít, a uspořádali jsme v loňském roce první klimatický kemp v České republice, který byl loni na konci června. Konal se v Mostecké uhelné pánvi, a tam se nám vlastně podařilo, to byl pětidenní, první tři dny byly nějaké jako přednášky, workshopy, neformální vzdělávání, síťování navzájemné. Pak byl takzvaný akční víkend, během kterého 140 lidí přišlo zablokovat vlastně jedno z rypadel na dole Bílina. Na dole Bílina, na kterém vláda v roce 2015 prolomila těžební limity, jak možná víte, a umožnila v podstatě spalování uhlí, až těžbu uhlí na tom dole až do roku 2050. Předtím ty limity byly stanoveny, myslím, jak kolem roku 2035, že měl ten důl končit. No a Mikuláš mi říkal během svého příspěvku, tak budeme pořádat letos znovu klimatický kemp, určitě budete hrozně vítaní. Bude od 27. června do 1. července. A v podstatě já bych ještě v tom posledním bodu bych chtěl říct, kam má smysl zaměřit ty síly toho hnutí nebo toho nějakého občanského protestu nebo vůbec obecně té politiky v těch environmentálních otázkách v České republice řekněme v nejbližším roce přibližně nebo přibližně v několika příštích letech. Nevím, jestli to zaznamenali, ale dneska v poslanecké sněmovně se hlasovala novela zákona o ochraně ovzduší, do které se piráčtí poslanci snažili vlastně pomocí pozměňovacího návrhu dostat v podstatě omezit institut takzvaných výjimek z evropských limitů pro znečištění pro velké zdroje, takzvaných BREFů, což je v podstatě jedno z, dá se říct, pro nás největších výzev a pro ty velké uhelné společnosti jeden z největších rizik v podstatě pro jejich fungování, protože na půdě Evropská unie stanovila po velmi těsném hlasování
takzvané brefy, ty emisní limity, které jsou z našeho pohledu docela i mírné, protože nejsou například tak přísné, jak jsou například v Číně, ale i tak v České republice na ně velká většina, minimálně 8 uhelných elektráren, bavíme se pouze o elektrárnách, ne o teplárnách, tak 8 elektráren na ně v podstatě minimálně na ně nedosáhne, zejména ty nejstarší, jako například ty Počerady, které jsou jednou z největších elektrárn v České republice, což znamená, že ty energetické firmy, Severní energetická, ČES, případně Sokolská uhelná, tak mají dvě možnosti, a to buď, že investují nemalé peníze do modernizace těch elektráren, aby splňovaly ty limity, což v podstatě například v případě Počerad znamená je zbourat a postavit znovu, protože je to v podstatě celá jako stará technologie, velmi stará elektrárna. A nebo si pokusí v podstatě získat právě ty výjimky, které ten evropský zákon nebo ty evropské limity nějakým způsobem umožňují. A je pravděpodobné, že většina těch elektrárn nebude žádat. Piráti se to v podstatě snažili utnout hnedka na začátku tím, oni nejprve požadovali, aby se ty výjimky zakázaly zákonem v České republice, že by jakoby ty firmy nemohly žádat o ty výjimky a museli ty limity plnit. Dneska se pokusili, protože to už jednou neprošlo ve výboru pro životní prostředí, tak se dneska pokusili navrhnout, že by v podstatě se to prodloužilo, protože ty emisní limity mají platit od roku 2021. Oni se rozhodli, že by se to prodloužilo do roku 2025, ale nesměli by dostat žádné výjimky a museli by ty elektrárny ty limity plnit. Nicméně ani to neprošlo, takže v podstatě teďka se o těch výjimkách, protože o nich rozhodují krajské úřady, takže se v podstatě bude v rámci toho nějakého politického nebo environmentálního tlaku, dá se říct, bojovat o každou elektrárnu, o každou v podstatě výjimku, protože pravděpodobně s větší pravděpodobností, než aby ty firmy investovaly do nějaké té modernizace nebo ekologizace té výroby, tak se budou snažit prolobovat si ty výjimky. Takže to je jeden jakoby z míst střetů pro příští období, na který se dá v podstatě tím hnutím za klimatickou spravedlnost zaměřit. Druhým žhavým tématem je určitě důl Bílina, jak už jsem říkal, na kterém vláda prolomila ty těžební limity, nicméně oni ještě nemají stále povolení pro těžbu dále. V současnosti se řeší posouzení vlivu na životní prostředí, takzvaný proces EIA, a Ministerstvo životního prostředí před asi měsícem a půl vrátilo severočeským dolům tu dokumentaci, kterou oni podali, protože právě například jim tam chyběly započítání vlivu na klima. Že to je další jako věc, protože to je pořád jakože poměrně dlouhý čas, protože jako to rozšiřování toho dolu Bílina nějakým způsobem zastavit. Ale obecně, co si myslím, že co je hlavním cílem toho klimatického hnutí a proč v podstatě funguje nějakým způsobem kontinuálně a nezabývá se pouze jakoby těmi no, tak je v podstatě nějaká širší změna diskurzu, znamená nějaká širší změna vůbec uvažování v České republice o té energetice, protože těch argumentů je tady, jak už tady padlo, je tady spousta a podobně, jenomže ta politická debata nebo vůbec ta jako veřejná debata se často točí v takovém začarovaném kruhu, buď to jádro nebo uhlí, a pořád se v podstatě omílá dokola. A ta jako výzva to hnutí za klimatickou spravedlnost je v podstatě změnit vůbec jakoby způsob toho uvažování a vůbec jakoby přinést do té politické imaginace představu toho, že je možné vystoupit z fosilních paliv nebo ukončit v závislosti na nějakém plánu, samozřejmě postupně, ale zároveň radikálně co nejdřív ukončit v podstatě těžbu a spalování uhlí. Což je často například boj o jedno slovo, jako třeba v Německu, to slovo je Kohleausstieg, a je to slovo, které se objevilo teďka v koaliční smlouvě SPD a křesťanské demokracie, což zase vyplývá z nějakého jako dlouholetého tlaku těchto hnutí v Německu, kdy ty první klimatické kempy začaly v Porýní, v té největší uhelné oblasti, někdy před 10 lety, před 5 lety přibližně v té Lužici. A je to vlastně nějaký odraz toho, že jim se podařilo do té politické imaginace vůbec dostat představu
představu toho, že je to možné. A v současné době tím, že to slovo tam je, ale oni ještě v Německu do konce roku budou stanovat teprve termín, kdy chcou, do kterého chcou vystoupit z toho uhlí, který pravděpodobně nebude nějaký to, ale nicméně ta debata se posunula úplně jinam a posunula se k tomu, kdy vystoupíme z toho uhlí. A to hnutí potom už jakože teďka bojuje o to, aby to bylo co nejdřív, zatímco ta politika a ty fosilní korporace budou bojovat za to, aby to vlastně bylo nějak jakože v souladu prostě s plány RWE a podobně. Takže to je v podstatě ten jakoby overall, nebo ten jakoby hlavní směřování a hlavní cíl toho hnutí, a tím bych to tady asi ukončil a děkuju vám moc za to, že jsem tady mohl mluvit pro vás.